Ahoj, já vás vítám u dalšího videa z naší survival série. Dneska se pustíme do Netheru, budeme farmit nějaký hlavy na skelet, na Wither Skeletona. Já, na vidra, Wither Skeletonu, už tady někde, jich pár mám, ale je jich málo. A já si ještě hodím rychle něco. Na Atlantidu. Do storage. Tak, a zapnu si zpátky storage na baseku. A dáme lumen home, protože jsem tam dělal home, abych to měl rychlejší to. Jo, já jsem si nevzal šípy. Ty se budou hodit na blaze. No už mám je jenom tak málo. A dobrý, tady jsou ještě. Tak pokus číslo dvě. Tak, jsme tu. Já projdu nejdřív to hřeší. Jo, snad skončil jsem tady. Tak jo, já si dám asi větší brightness trošku kvůli videu. Tady. Je to pořád takový tmavý. O, dá se to. Tak, kouknem tady ze zhora, jestli něco neuvidíme. No bohužel, a nebo ne, bohužel. Prostě nás to hraje dost, takže mají ty fortresky jsou docela vyrabovaný. Když se to blbě hledá. Full skeleton. V armoru. Špatně. Já tam nechci, protože tam se mi často objevují vidrové. Jsou prasata. Tam je vlastně láva, tam nic nebude, to bych viděl už teď. A tady bude maximálně tak blaze, který se vždycky schovává za roh. On tady dneska není. Tak jo. Jinak minule jsme mohli vidět timelapse Atlantidy, ten uvidíme příště. No to tak nějak střídám jednou. Jednou timelapse z Atlantidy, jednou gameplay, protože nechci úplně to totálně nějak tady dvě Minecraft série vedle sebe. Když na obou dvou je v podstatě jenom v buildu to. Pak pojď prasátku, já potřebuju za tebe. Pojď drpni nám hlavu na video. No, no. Přivím to. Prasete se někde vzadu za mnou. Jo, tady zůstal meč až včerejška, nice. Tady taky dneska nikdo není. Tak jo. Tady taky ne. Tamhle taky ne, co by bylo vidět. A kde musím se podívat, tamhle jeden je. Tamhle jeden je. Ale tady jsem musel nejdřív kouknout sem na Blaze do téhle strany. Aby nám nešli dozad. Co mi včera stalo, to bylo úplně trošku nepříjemné. A tady je rovnou vidr. Jo. No je problém. Já se nechám dát efekt, protože potřebuju looting match. Ten je jakože důležitý na to, aby jsme získávali ten, ty hlavy. Protože looting trojka oproti Iron Swordu, to je docela rozdíl. Z toho ani nevšim, že mám meč na opravování věcí. Tady nic není. Tady jich moc teda není, jakože no. Jako, dáme si vidr boss, jako bossa, to je jednoduchý, já tam ty hlavy mám.
chtěl bych víc. Chtěl bych mnohem víc. Jako pak si asi časem udělám nějakou farmu na to. Když s těma projektama, co tady děláme, tak to bude docela dobrá věc na prodej do shopu. Tady jsem si taky udělal. Si pak můžeme na konci videa ukázat. Můj malinký shop, kde ještě ani to nemá střechu, ty budovy shopovský, ale... Tady někdo byl koupený, ne, to jsem byl já. Vlastně. Jo, tady taky nic. Tady to vlastně končí. Odtud jsem přišel, já tamhle někde bydlím. Zatím. Akorát se mi to nechtělo chodit, tak jsem si sem hodil home. Musím pak najít nějaký lepší, jakože. Ale blazové, super. Super, tamhle další. Co, musím zabít první. Jo, on se mi schová. Tak vylez. Super, ale teď ho netrefím. Když mi vyleze, tak ho netrefím. Nice, je dole. Tam je důležitý netrefit ty prasata, jakože. To by nebylo dobrý. No a teď je schovaný samozřejmě za prasatem. Můj aim je teda jako hodně špatný. Už jsem ho viděl v tom praseti, ten šíp. Můžeš jít prase pryč, já bych rád trefil. No tak tu se sem přišel ještě podívat. Jste se na mě domluvili. Nice. Ještě jeden hit a je konec. Chceš mi play, dohrál si. Já si jdu najíst, ať neumřeme. Ne, takhle ze začátku. Tohle je klasický skill, da. Spodní. To je zatím nic. No. Já bych to řekl, vyzkoušeli jsme si to a... Já si budu dělat něco mnohem užitečnější. Protože těch tady moc nejde, těch vidrů. Jo, no, ono je to vtipný, no, jako... Kluku tady nejsou žádný, pak se jich tady naspomíná třeba 6-7. Hrozně blízkou sebe. Pak zase chvilku nejsou. Aha, tamhle jeden je. Jsou dva. To je animák. Co tady bude další? No. Tak jdem zase sem. Jo, ještě by to chtělo se najíst. On. No hunger na healování. Tak pojď ty hajzl. Ale hlavu nedropneš. Tomu jsou další dva. A zdar. Taky hlavu nedáš. Je to jak včera, taky jsem včera. Nemáci. Hm.
A nevyšlo mi to. Jenom střílet v tom ohni, když jsem. No jdem si pro vidra. Tak pojď, chlapče. No ten knockback, já nesmím... musím víc nechat chodit na sebe. Jinak ho si shodím dolů. Tady si vezmu ty blaze. Jako je to dobrá i farma na blaze, co si budeme povídat. Těch mám doma už taky jako třeba pár. Já tolik potějáky nedělám. Budeme pak používat na vesničany samozřejmě. Když to si asi nechám do survivalu, jsem to tahat nebudu. Jestli se mi dělat dvě stejný videa na jako na dvě série. Když tady je to taky jako jednou za 14 dní ten díl, takže ono by to asi ani nevadilo. Ne, uvidíme. Já nemám bloky, tak to by si nevezmu. Šest, tam jsou další. Počítaný ty gráze. A tady je partička. To má hlavu. Kdo má pro mě hlavu? Protože nikdo. Hlavně, že mám dva meče z nich. Ti mi nechtějí dávat hlavy. Si to vidím, že si půjdu dát vitra. To bude asi možná zábavnější. Akorát nevím, jestli mám soul sand. Bylo dobrý zjistit. To spawn. Boom. Můžu se vyspat. Bordel české tady. Soul sand máme. Takže tady vyhodíme do vody. Jako jsem spokojený, protože si tam hrozně tryhardím uhlí, jako. Mám 27, jako. Kostní mám taky hrozně moc. A ty potřebujeme. Tak jo. Zaběhneme dolů. A dáme ještě fighting. Jo, tady mám ten shop, když už jsem tady, tak tady mám shop, tady je takhle. Si vlezu. Sem. Co ty tady? Dá mě tady otravovat. Já se možná ještě doběhnul pro nějaký šípy. Jo, tady mám Unbreaking prodávám, kobl a klíče z hlasování. Tady prostě zahlasu, přidám do toho klíč. A lidi se můžou kupovat. Skeleton. Spawn, tak, šípy jsou tady. Bum, bum, bum. To by mohlo stačit. Já mám tu klasiku skeleton, jak máme na tom, na singlu. Akorát tady... to je trošku tryhardí líp, tady mám lepší věci na to. Tam ještě nemám meč s lootingem, tam nemám ani dia meč, jakože. Tam všechny dia, co získávám, tak cpů do toho, no. Do tůlek, abych mohl kopat a stavět bránu. A natáčet samozřejmě další díly pro vás. Ale tak... tam je to víc takový survival, takže tam se to dá vymýšlet mnohem víc. Tím přemýšlím, co se bude hodit tam do survivalu. Udělat za farmu. Nějakou další. Zase si tam máme pak nějakou iron farmu. To by se tam taky hodilo. Jo, tady je díra, co tady mám. Jo, já tady mám tohle. Tady mám ty, jak se tomu říká, manšaft. Manšaftík. Do kterého jsem vůbec nešel. Já asi to ani neplánuju. Nejbližší době.
Tak jsme dole, tady odkopem nějaký kus. Nebo já ten kousek odkopu a pak se tu uvidíme dál. Tak jo, ještě taková malá mezipauzička, než půjdeme na vitrál, tak vykopání díry jsem si tu hezky našel dia. Takhle. A Antičís už hned mě informuje, že někdo našel dia a že bych měl držet, že bych se na ně měl jít podívat. Takže za chvilku zase na viděnou. Tak jo, já jsem tu teď už ready na to jít zabíjet vidra, takže si ho tady rovnou uděláme. I nechci diamanty do ruky. Jakože hodilo by se to, ale blbnu. Takhle, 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 takhle. No. Ještě tenhle bok odkopu, ať se mi líp skáče. Dva, třetí. Tak pojď, nabíj se. Kam jsi zmizel, chlapče? Vidr efekt, super. Tři bloky do ruky. Jdem je zbej. What the fuck? Dobře, já jsem zvyklý, že většinou vlez do té díry. Což se teď nestalo. Jak dlouho ještě budu mít ten efekt? Dobrý. Jo, přímo do toho vlezu. To by to taky šlo. Ale ne, dej si ten chleba. To se mi nelíbí. Mně se líbí, jak mi těží bloky. To je takový, takový jako těžič. Co se uklidníme. Mně to přijde, že ho trochu upravil, mně to přijde, že to dřív jsem to dělal, že to šlo mnohem líp. Hele, zlato mi vytěžil. Hele, už. A už je dole. Prohrál jsi. Teď si pak zase uděláme vedle tunel kousek. A budeme dělat to samý. Ne, nakonec, já možná tím, že jsem tady měl tuhle díru, tak možná to tak bugovalo. Ale i tak jako docela se to dobře zabíjelo. Nakonec. Mám nedrstáru, to jsme spokojení. Odkrylo nám tady nějaký zlato, to si rovnou vykopeme. To se bude hodit na Golden Carrots. No, za mě spokojenost. Máme mrtvýho vidra. Máme Netherstaru, máme, máme ještě plus nějaký dia. Vyřešil spokojenost. Teda, asi jsem si to pokazil, ten, to, co jsem zvyklý tím, že jsem tam měl tu obrovskou díru nad jeho hlavu a tím on se dostal, že jo, do nějaký vejšky a kolik mu trvalo, než se dostal na moji pozici. Ale to vůbec nevadí. Vzpomínám pro příště, že to fakt mám nechat jenom klasicky. A když tam něco vykopu, tak se jít posunout a nekopat to tam. Respawn at home.
No a já budu muset vlastně vytěžit nějaký obsík, protože já mám pocit, že obsidian nemáme. Jo, tak dobře, ne, to je Blackstone. Takže ne, fakt, že už obsidian nemáme. Tak, tebe hodím nahoru. Tebe hodíme sem. Máme nějaký, a to se na Atlantidu bude hodit. A to vás dáme všechny tři, čtyři sem. A šípy můžu dát sem i s lukem. Teď potřebovat nebudu, i ten meč sem teoreticky můžu dát. No. Spíme se. No nic, já se s vámi pro dnešek loučím, doufám, že se vám toto video líbilo a na viděnou u dalšího.